Ale jim fakt moc odolný, no. Překvapivě. Tak hele, jo. Tak teď už to nechce nic říct, nebo? Hezky. Nechci Je, to je video. To se pobaví, jo. Nech to někde tam, takhle ve vzduchu, no. Tady, jenom na místě. Kolik to má to video? 40 sekund teď. 2,5 minuty. Ondro, ne... člověče, nevím. Tak to děláš, tak to vždycká rozdeme. Ale mě to nedrží, když to nabrala třikrát. Jako začínám sdílet Patrikovi pocity. Já už bliká, že je vybito, no. Tak konec? No.